Dobré ráno, milí bratři, milé sestry, vážení přátelé. Dovolte mi, abych vás přivítal zde v tomto krásném sále na dnešní bohoslužbě Církve bratrské. Scházíme se zde jako v podstatě už každoročně, aby jsme hovořili o takových vzácných tématech. A jsou před náma tři témata kázání, kterými nás provede náš kazatel Dalimil Staněk. A ty témata jsou o odpuštění. Na začátek mi dovolte několik technických věcí, protože se zde nescházíme tak často, tak kdyby někdo potřeboval na toaletu, tak toalety prosím pěkně jsou, když vyjdete ze dveří, dáte se doprava až na konec té chodby a projdete dveřmi a pak jsou schody dolů. Jo, tak tam jsou toalety, kde si můžete odskočit. Co se týče trvání naší bohoslužby, bude trvat okolo hodiny, něco přes hodinu, jak nás Pán Bůh povede. Na začátek mi dovolte, abych se společně s vámi pomodlil. Můžeme povstat, prosím. Pane Bože, Otče náš, skláníme se před tebou v pokoře i dnešní den. Děkujeme ti za to, že jsme se tady mohli sejít a děkujeme za to, že můžeme si povídat dneska společně o odpuštění. Pane Ježíši Kriste, ty seš ten, který odpuštění rozumí nejlíp z nás. Protože ty jsi dokázal odpustit a odpouštíš všelikých hřích každému člověku. Pane Ježíši, tak já ti vyznávám, že já to nedokážu. Pane Ježíši, ale chtěl bych a mám touhu v srdci se to učit. Prosím, dej nám touhu do srdce, ať se naučíme odpouštět. Pane Ježíši, kéž bychom aspoň z části pochopili, jaké obrovské milosti se nám dostalo z toho, že ty jsi nám odpustil. A díky a skrze tvé odpuštění můžeme, Pane Ježíši, se nazývat tvými dětmi. Pane Ježíši, já ti za to velice děkuji a jsem ti vděčný, že tvé odpuštění platí, nebo může ho mít každý člověk, který jenom po něm touží a který chce. Tak ti předkládám, Pane Ježíši Kriste, i dnešní bohoslužbu. Prosím tě o moudrost našemu kazateli, prosím tě o to, aby ty si provázel tuto bohoslužbu svým duchem. A prosím tě o to, aby ses procházel od srdce k srdci každého jednoho z nás, kdo jsme tady. Otevři nám oči k vidění a uši k slyšení, Pane Ježíši, ať dokážeme vnímat tvůj hlas, to, co ty nám chceš dneska říci, co nás chceš naučit. Pane, vkládáme se do tvých rukou a očekáváme na tebe. Amen. Můžete se posadit? Pojďme společně, bratři a sestry, zahájit naše shromáždění písní z kancionálu číslo 4, kterou nás provede Eva a Katka. Thank you.
Thank you.
Díky, Verče. Tak, děti mohou odejít do besídky. S kým jdete do besídky? S Janičkou. Takže děti, které jdou do besídky, tak klasicky do naší modlitebny. Tam si je potom budete moct vyzvednout, až půjdete do kavárny. Takže děti s Janičkou. Ještě jednou vás vítám na prvním ze tří kázání o odpuštění. Toto téma se ve mně před několika lety usadilo, uhnízdilo, jako možná určitá osobní nutnost, jakási výzva, která přede mnou ležela. Uvědomil jsem si, kolik zbytečné energie jsem v myšlenkách vyplýtval na lidi a situace, od kterých jsem vnímal nějakou křivdu. A když jsem tomu do toho investoval spoustu času a možná několik let přemýšlení, tak jsem zjistil, že to bylo úplně zbytečné, že to k ničemu nevedlo a že jsem čas svých procházek mohl využít úplně jinak. A od té doby tedy o odpuštění hodně přemýšlím, poslouchám, čtu, píšu, přednáším, mluvím s lidmi. Přijde mi to naprosto klíčové. Tři důvody. Proč mi to přijde tak důležité, zásadní, proč odpuštění? První důvod. Ježíš to říká. Někomu z vás to možná bude stačit. Tak to Ježíš říká například, jestliže neodpustíte, tak vám Bůh neodpustí. Opakuje to několikrát. A jsou to jedny, můžeme říct, vlastně z nejtvrdších slov, která vlastně vůbec Ježíš řekne někomu. Vždyť na Boží odpuštění přece všichni spoléháme. A nejhorší mi na tom přijde, na této větě, a ona je krásná, ale děsivá v něčem, protože tato drsná slova nejsou namířena proti vrahům, nebo zlodějům, nebo smilníkům, já nevím, ale proti obětem. Proti obětem. Oběti je řečeno, jestliže neodpustíš, nebude ti odpuštěno. Je to řečeno lidem, kterým bylo ublíženo. Tak u nich bych přece očekával soucit. Proto je ta věta tak strašně radikální. Oběti jsou ti, kteří slyší jedny z nejtvrdších Ježíšových slov. Asi na tom něco bude. Asi je to nějak důležité. A druhý důvod. Vězení, obraz vězení. Ten, kdo neodpustí, je jako vězeň. Ve vězení hněvu a hořkosti to vězení bohužel s časem nemizí. Takové ty věci, jako to zapomeneš, to nějak přebolí. Možná u něčeho malinkého to tak funguje, ale většinou ne. Vězení se s časem naopak zhoršuje. Je tam víc zatuchlo, stěny jsou silnější, je tam ještě méně světla. Lidi jsou v takovém stavu neodpuštění schopni žít mnoho a mnoho let a končí potom jako naštvaní a zahořklí, nepřístupní lidé a ublížují vlastně sami sobě. Přemýšlím, jestli tedy proto na ně Ježíš není tak přísný, jestli jim vlastně nechce pomoct, aby nedopadli takto špatně. To třetí. Jsme bytostně hříšní a zvrácení a špatní lidé. Máme velmi blízko k sobectví, dovedeme druhým dobře ublížit. Bez odpuštění se v nás akorát hromadí hněv a v konečném důsledku se pak musíme nějak rozejít, protože nejsme schopni spolu dál být a dál žít. A tak se budeme rozvádět a budeme opouštět sbory a chodit někam jinam a nekamarádit se. Vydáme se každý jinou cestou. Proč? Protože nějak přetekl pohár. Jestliže dva hříšníci, nebo víc hříšníků, chce spolu dlouhodobě nějak žít a fungovat, tak to nejde bez vzájemného odpuštění. Ať už to jsou manželé hříšníci, anebo kamarádi hříšníci, nebo sbor hříšníků. Je to jedna dokonce z prvních myšlenek první knihy Bible. První dva lidé v Bibli se zavraždí
jo, Kain a Abel, a nakonec v posledním příběhu knihy Genesis se jim podaří nějak se usmířit tady jiným postavám. Odpuštění je klíčové. Odpuštění je vyjádřením v tom prvním odpuštění, je vyjádřením poslušnosti Ježíši. Odpuštění je vysvobozením z vězení hněvu a hořkosti. Protože, jak zjistíme, tak v tom vězení, ve kterém jsem já ten, kdo má klíč od dveří, akorát prostě nevyjdu ven. A odpuštění umožňuje lidem spolužít delší dobu, než do druhého nebo třetího konfliktu. Proto o odpuštění. Doufám, že jsem vás navnadil k pozornému poslouchání, ale myslím, že už jste byli navnazeni, když jste sem kašli. No dobrá. Předtím, než můžu doopravdy odpustit ze srdce druhému a třeba se s ním i smířit, pokud i on udělá nějaký krok směrem ke mně, tak je tu jedna podmínka. Podmínkou je, že mně samotnému bylo odpuštěno. Mně samotnému bylo odpuštěno. To je nejsilnější motivace k tomu, abych já byl schopen odpustit druhému. Říká to Ježíš ve svých příbězích a podporují to i současné výzkumy z psychologie. Můžete si odpuštění představit jako dárek, který nejdřív potřebuju přijmout, abych jej mohl dát. Nebo lásku. Nejdřív potřebuju přijmout, abych ji mohl dát. Přijímám, abych dával. A právě o tom dneska bude dnešní kázání. Takže dnes je to taková příprava na to, co bude příště. Abych byl schopen příště přemýšlet o tom, jak mám vlastně odpustit někomu, tak dneska potřebuju přijmout to, že mě bylo odpuštěno. Domluvil jsem se s Verčou, že do dnešního kázání zařadíme takové se chvilku hudební vložky. Vždycky vám položím nějakou otázku a dáme vám prostor se přemýšlet. Otázka, kterou bych chtěla, abyste nad ní přemýšleli, jestli vám někdy bylo odpuštěno, jestli jste někdy si vybavujete nějaký okamžik, kdy opravdu byl nějaký konflikt a někdo za váma přišel, udělali jste něco špatně a řekl vám, já vám opravdu odpouštím. Odpouštím ti, mám tě rád, přijímám tě znova. Nebo si můžete vybavit nějaký moment, kdy jste prožili, že vám Pán Bůh odpustil. Zkuste přemýšlet, jaké momenty ve vašem životě jsou takové, ve kterým se vracíte, když vám řeknu, přijali jste odpuštění? Vzpomínejte. Odpustit sám sobě. Je to těžké, nebo je to jednoduché? Co mám zkušenost sám ze sebou, i s lidmi, a i s biblickým textem, tak to jednoduché není. Dovolím si to ilustrovat na jednom příběhu. Žila byla jednou jedna parta práchů. Na dnešní poměr jich bylo poměrně hodně. Měli jednoho otce, ale různé maminky, taková dost zašmodrchaná rodina. Všichni pracovali na jedné velké rodinné zemědělské firmě,
Byli to takoví divoší, pořádní chlapi, ke sprostému slovu neměli daleko. Dovedli pořádně dřít a dovedli se pořádně radovat. Žili jakž tak své životy, jednou nahoru, jednou dolů, tak jak to všichni známe. Ale byla to jedna věc, která je trápila víc než cokoliv jiného. Trápila. To je dost slabé slovo. Bylo to něco, co jim hodně pilo krev. No, ani ne něco, někdo, kdo jim hodně pil krev. Konkrétně to byl jejich malý, protekční, rozmazlený bratříček, který na ně donášel. Myslím, že už se někteří chytají. Ach, ten malý prevít, co já bych, taková bezmoc, já bych ho... No, nějakou dobu se drželi, roky měli trpělivost, akorát občas to vyteklo přes nějaké sprosté slovo, avšak v určitou chvíli pohár přetekl. Naskytla se příležitost a oni se ho zbavili. Ne, že by ho úplně zabili, to ne, i když to byl taky plán. A nakonec ho prostě jen, měl ještě štěstí, prodali do otroctví někam do ciziny. Všude rozhlásili, že bráška je mrtvý, že zemřel nešťastnou náhodou a dál pokračovali se svým životem. S touto lží pokračovali v životě, nikomu nic neřekli, měli své tajemství, svůj stud, své výčitky, hluboko někde ukryté ve svých vzpomínkách. A ještě po mnoha letech si to vyčítali. Jak to vím? No, když se totiž třeba stalo něco špatného, jim třeba přišel hlad, nebo se dostali nespravedlivě do vězení, tak jejich první interpretace té situace je, že řeknou, aha, to nás Pán Bůh trestá za to, co jsme udělali před 10-20 lety. Vidíte? Pořád na to myslí. Čekají trest, pořád si spojují přítomné neštěstí s minulou vinou, protože jak si věří tomu, že za každou vinu patří správně nějaký trest, nějaká odplata. Ten příběh pokračuje dál, oni se s bráchou setkají, on jim odpustí, přijme je a zase žijí spolu. Happy end. Opravdu? Ne tak úplně. Je tam totiž ještě taková dodatková scéna. Příběh, který navazuje na scénu, kterou to všechno končí jakoby happy endem, tak najednou, jestli to znáte z filmu, jedou titulky a pak najednou zjistíte, že se proberete, už jste tak skoro spali, že se proberete. Ještě tam je další scéna. A v tom biblickém příběhu, který jsem vám teďka tak jednoduše převyprávěl, je ještě jedna dodatková scéna. Chtěl bych vám ji přečíst. Kdo máte Bible, tak si můžete najít první knihu Mojžíšovu, 50. kapitolu. Tak předpokládám, že jste poznali příběh, takže příběh je o Josefovi a jeho bratrech, ten, který jsem vám vyprávěl. Oni se nakonec smíří, žijou spolu zase v tom Egyptě, je jim dobře, ale je tam dodatková scéna, pojďme si ji přečíst. 50. kapitola první knihy Mojžíšovi. 50. kapitola první knihy Mojžíšovi. Od 15. verše. Když si Josefovi bratři uvědomili, že jejich otec je mrtev, řekli si, jen aby na nás Josef nezanevřel a neodplatil nám všechno zlo, které jsme se na něm dopustili. Proto mu vzkázali. Tvůj otec před smrtí přikázal, Josefovi řekněte toto, ať odpusť prosím svým bratrům přestoupení a hřích, neboť se na tobě dopustili zlého činu. Odpust prosím služebníkům Boha tvého otce to přestoupení. Takže bratři roky a roky vidí, že je s nimi Josef v pohodě. Chová se k ním pěkně, stará se o ně, ale pro ně je velmi těžko uvěřitelné, že by jim opravdu už odpustil. Někde v hloubi duše ho podezřívají a mají z něho strach. Určitě se na nás zlobí, říkají si. Teďka je na nás hodnej, ale to je jenom kvůli tátovi. Co až táta umře? Přece nám nemohl odpustit. To přece nejde odpustit takovou věc, která se stala. To není možné. Taková věc se nezapomíná na to, a ještě neodpouští. A tak ti bratři, když ten táta zemře a ten jejich strach naroste do velkých rozměrů, tak si vymyslí kličku,
zalžou a vzkážou Josefovi otcovu poslední vůli. Vymyslí si ji. Podají ji dokonce jako příkaz. Tak Josefe, tvůj táta nám tobě přikázal, že mu vloží fiktivní příkaz do úst a ten příkaz zní odpustím. Odpustím. Co na to Josef? Řekl si, do prčic, prohlídli to. Teď jsem zrovna chtěl zašlápnout do země. Ne, vůbec ne. Čteme tam další verš. Josef se nad jejich vzkazem rozplakal. Proč Josef pláče? Možná překvapením, možná pláče lítostí, smutkem nad tím, že oni to pořád ještě řeší. Možná ho mrzí, co si o něm myslí. Co si o něm myslíte, že teďka na vás budu hnusný? Jsou úplně mimo realitu. To vyjadřuje Josefův pláč. Josef je ve svém světě úplně někde jinde. Jak je to možné, že tam dojde k takovému rozporu mezi bratry a Josefem? Řekl bych, že ten důvod je, že ti bráchové sami neodpustili sami sobě, respektive neuvěřili v Josefovo odpuštění. Ono je to vlastně to stejné. Oni si to stále ještě nesou. To oni nejsou schopni si představit, že by jim mohlo být odpuštěno. Dívají se na Josefa a nevěří mu, protože v něm vidí sami sebe. A dám si odpuštění do psychologie. Představte si, že jste ten člověček, který tam má to očičko. To jste vy. Máte nějaký vozek, přemýšlíte. A před sebou máte druhého člověka. Druhý člověk je pro vás vždycky tajemství. Primárně. To je to hlavní, co druhý víme. Že jsou pro nás dost velkým tajemstvím. Nějaké můžeme poznat, něco o nich maličko si dozvíme na první pohled. To většinou je dost zavádějící. Ale jak poznám, co je uvnitř druhého člověka? Pokud si chci situaci zjednodušit, a protože máme okolo sebe spoustu lidí a potřebujeme si věci zjednodušovat, tak uděláme jednoduchou věc z počítače, a to je Ctrl-C, Ctrl-V. Děláme to všichni, každý den. Podívám se sám na sebe, co já prožívám, a skopíruju si to do toho druhého. Tak to bude asi mít nějak podobně jako já. A jsou chvíle, kdy to sedí, když třeba mě někdo zemře, a já jsem smutný, vím, jaké je to, když mi někdo zemře a potom zemře někdo mému kamarádovi, tak já jsem schopen částečně udělat Ctrl-C, Ctrl-V a říct si, no tak chápu, že je ti strašně smutno, trošku ti rozumím. Přestože to musím vždycky dát velmi opatrně, protože i to jeho prožívání ztráty bude nějaký jiný. Ale tady teďka nejde o ztrátu, tady jde teďka o to, že bráchové si nejsou schopni představit, že by jim Josef mohl odpustit. Proč? Protože si do ní skopírovali sami sebe. Oni si neodpustili. Oni jsou na sebe naštvaní. Oni si to pořád ještě vyčítají. Oni by to nedokázali nikdy odpustit, to, co odpustil Josef, a proto mu nevěří. A očekávají neustále, že přijde nějaký soud, že je nějak potrestá. Ale není to o nich, je to o Josefovi, není to o Josefovi, je to o nich. Proto ten Josef pláče, protože oni mu něco pošlou, nějakou zprávu. A on řekl, co si to o mě myslíte? Já takový přece vůbec nejsem. Jak to pokračovalo dál? Příběh říká, pak přišli bratři sami, padli před ním a řekli, tu jsme, měj nás za otroky. Takže ono se to, ještě se to prohloubí. Bratři sami sebe považují za otroky minulosti. Jsou stále svázáni s minulostí, nejsou svobodní, nemůžou si dělat, co chtějí. Mají pořád tady tento pocit viny, který je váže k nějakému člověku nebo k nějaké události. Pojďme si to teďka zhrnout. Pak se ještě podíváme na to, jak Josef zareagoval. To bude velkolepé a krásné. Ale pojďme teď ještě chvíli tady u tohoto zůstat. Pojďme si to shrnout. Jaké zatím volí bratři způsoby vyrovnání se s vlastním hříchem? Představte si, že ten vlastní hřích je jako komnata, ve které jste, kde jsou zavřené dveře. A vy už jste tak frustrovaní, že všude po stěnách píšete vinen, vinen, vinen. A jakmile vy napíšete na zeď vinen, tak na vás ta zeď křičí, že jste vinen. To je stav člověka, který neprožil odpuštění.
jakoby v místnosti, kde po zdi píše vinen a počítá si hříchy a dělá si čárky a zároveň vždycky, když se podívá na tu zeď, tak mu to jakoby facku znovu vrátí zpátky. Jaké způsoby bráchové volí? První způsob je, že to tají. Roky to tají, drží hřích jako tajemství. Snaží se zapomenout, odjet, ututlat to nějak, něco s tím udělat. A to je přirozená strategie, ale k ničemu nevede. Vůbec k ničemu. Jen se prohlubuje to jejich vězení, ve kterém jsou ve své vlastní hlavě. To bylo tedy první tajemství. Snaží se to skrýt a mají tajemství. To druhé, nepřijaté přijetí. Oni dostanou od Josefa odpuštění. Josef jim řekne, bráchové, v pohodě, já vám odpouštím. Ale oni tomu nevěří. Je to jako kdyby jste se jich zeptali, jako kdyby odpuštění byly prášky, jo? Krabička léků. A já bych se vás zeptal, máš ty prášky? A vy mi řeknete, jo, jo, mám je. Jako by vám je někdo dal a vy jste si je dali na poličku a jenom se na ně koukali a nikde si je nevzali. K čemu by vám byli? Úplně stejně ti bratři přijmou odpuštění, možná si ho postaví na poličku, možná nese křížek nebo něco, nějaký symbol toho, že jim bylo odpuštěno, ale vlastně ho nikdy nepřijali, nikdy tu krabičku neotevřeli, nevzali si prášek, který by jim reálně pomohl. Dva způsoby, kde oni narazili, že tedy to odpuštění nebyli schopni přijmout. K čemu to vedlo? Byli naštvaní na sebe a na Josefa a styděli se. Možná to znáte. Ten okamžik, kdy jdete po ulici a máte pocit, že snad všichni lidi vědějí, co jste provedli. No to není pravda, protože všichni ostatní si taky myslejí na to, co všechno provedli. Jo? Ale jo, takový ten pocit, že jdete po ulici a máte pocit, že snad všichni, ten se na mě teďka podíval, ten určitě viděl, co jsem... já se tak stydím. Tak to vidí na Josefovi. To, co mají sami v sobě. Jsou v otroctví, minulosti, je tam jakýsi tlustý řetěz, který je táhne a bojí se dost, se bojí budoucnosti. Protože tak jako my všichni lidé nějak víme, že každý hřích si zaslouží trest. Vidíte v příběhu sami sebe? Thank you.
co bratrům nakonec pomůže přijmout odpuštění? Nevíme, protože to příběh nechává otevřené. Přijali nebo nepřijali? Zůstali zavření ve svých výčitkách a strachu ze soudu a z Josefa? A nebo ne? Nevíme, ale čteme to, co udělal Josef proto, aby bráchům co nejvíc pomohl odpuštění přijmout. Tak pojďme ten text dočíst. Znova 50. kapitola knihy Genesis. Josef jim však odvětil, nebojte se, což jsem Bůh? Vy jste proti mě zamýšleli zlo, Bůh však zamýšlel dobro. Tím, co se stalo, jak dnes víme, zachoval naživu četný lid. Nebojte se už tedy, postarám se o vás i o vaše děti. Tak je těšil a promlouval jim k srdci. Josef tady narazí na to, že je velmi těžké někoho přesvědčit, aby přijal vaše odpuštění. Zjistil, že jim to nestačilo říct jednou, ba ani dvakrát. Že jim nestačilo, že jim roky dokazoval, že je jim odpuštěno, že už je to v pořádku. Na konci čteme tak jakoby takovou průběhovou větu a těšil je a promlouval jim k srdci. Jak dlouho? Nevíme. Co jim říkal? Netušíme. Hledal slova, která proniknou až k jejich srdci, tak aby oni v tu chvíli prožili, že jim Josef opravdu odpustil. Budu k vám mluvit tak dlouho, dokud to opravdu nepochopíte ve svém srdci. Co se dovídáme o odpuštění? Odpustit může jen někdo jiný. Nemůžu si odpustit sám. Někdy říkáme, že člověk si potřebuje odpustit a myslím si, že tato věta potřebuju si odpustit v podstatě jenom znamená potřebuju doopravdy prožít, že mi bylo odpuštěno. Přijmout Boží odpuštění. Odpuštění musím vždycky jenom přijmout od někoho jiného. Odpuštění od srdce. Opravdové odpuštění od srdce. Někdy trvá. Jsou lidé, kteří jsou na sebe přísnější, než je na ně Pán Bůh. To třetí otázka. Kdo mě může přemluvit? Kdo může být mým Josefem, tak, aby mě těšil a promlouval mi k srdci, až do té chvíle, kdy já budu schopen to přijmout? Kdo to bude? Pojďme teď v této poslední části výkladu udělat takový výkladový most. Josef v příběhu částečně vystupuje jako jakýsi předobraz Ježíše. Má s ním nějaké podobnosti, tak jako spoustu a v podstatě všechny pozitivní postavy v Bibli nějak odráží Ježíše, který je vyabstrahovaným nejlepším člověkem, který kdy tady někdy mohl na zemi být. Tedy každé dobro, které vidíme v člověku, je odrazem Krista. I Ježíši lidi ublíží, téměř ho zabijí, ale on přežije jejich destrukci a hřích a vrací se k ním s odpuštěním. A oni tomu nemůžou uvěřit. Je těžké to pro ně přijmout. Dokonce po letech ti bráchové zjistili, my jsme fakt ještě to odpuštění nepřijali. Zajímalo by mě, co se vám teďka honí v hlavě. Teda tady k tématu. Možná je tady někdo, kdo ještě Boží odpuštění nepřijal vůbec. Ještě nad tím nějak nepřemýšlí. Možná je tady někdo, kdo přijal Boží odpuštění, ale pořád má pocit, pořád má strach z Pána Boha a z toho, že přijdou důsledky, negativní důsledky toho, co kdysi udělal. Možná je tu někdo, kdo roky žije s tím, že je těžké uvěřit tomu, že mu bylo odpuštěno. Dovolte mi teďka takový fiktivní rozhovor. Josef si povídal, Josef se snažil přemluvit duše a srdce svých bráchů v tom, že jim odpustil. Zkusme teďka udělat takový fiktivní rozhovor. Představte si rozhovor Ježíše, který mluví k našemu srdci. Ten rozhovor může být následující.
Hej, srdíčko, slyšíš mě? Job. Vidím, že seš obtížen novinou. Jsem si to zasloužil, ne? Můžu ti něco povědět? Když myslíš. Tak já ti řeknu pár příběhů. Když jsem se setkal s jednou paní, přistihli ji v takové dost nepříjemné situaci. Chtěli ji odsoudit, chtěli ji zabít a přivedli ji naštěstí ke mně. A já jsem jí mohl říct, ani já ti neodsuzuji. Jdi a už nehřeš. Ještě něco ti chci, srdíčko, říct. Kdysi ke mně, když jsem tady chodil po zemi, přinesli ochrnutého, ležícího na lůžku. A když jsem viděl jejich víru, tak jsem řekl ochrnutému, buď dobré mysli, synu, odpouštějí se ti hříchy. A pak jsem to ještě několikrát zopakoval při jiných příležitostech. Synu, odpouštějí se ti hříchy. Ježíš pokračuje dál. No, oni potom, ty, kdo tady zůstali, já jsem pak odešel do nebe, ale ti, kdo tady zůstali po mně, tak to přejali. A dál se vás snaží přemluvit. Tebe, srdíčko, se snaží přemluvit. A tak nám říká, tak ti říkám, jestliže vyznáváme své hříchy, on je tak věrný a spravedlivý, že nám hříchy odpouští a očišťuje nás od každé nepravosti. A nebo v listě Jakubově čteme modlitba víry zachrání nemocného. Pán ji pozdvihne a dopustili se hříchu. Bude mu opuštěno, odpuštěno. Znovu a znovu pán Ježíš ve svém slově šeptá našemu srdci, je ti odpuštěno. Může ti být odpuštěno, je ti odpuštěno. Popisuje to příběhy, popisuje to verši, popisuje to básněmi. Co moje srdce na to? Si to stejně budu furt vyčítat. Víš, srdíčko, říká Ježíš, přijde mi to zvláštní, že nemůžeš odpustit. Jako, nechci se tě dotknout, ale tak trošku mi přijde, že jsi na sebe přísnější, než jsem na tebe já. A já jsem Bůh svatý a ty jsi na sebe přísnější, než já soudce. Není to divný? Je to nespravedlivé to jen tak smazat. Odsekne srdce. No správně, říká Ježíš, to je dobře, že to tak vnímáš. To víš, že je to nespravedlivé, to víš, že to není zadarmo, to víš, že se to nedá jen tak zamést pod koberec, to, co jsi udělal. Hřích nejde jen tak zamést. Někdo to musí odskákat. Dluh nejde jen tak odpustit, musí se zaplatit. Proto se celý nový zákon točí okolo mé oběti, říká pán Ježíš. Abys viděl, kolik to stálo. Že to můžeš přijmout, že to není zadarmo, protože já jsem za to zaplatil. Je to spravedlivé. Neboj, spravedlnosti bylo učiněno zadost. To, co jsi ty provedl, tak za to bylo zaplaceno. Srdíčko začíná měknout a ptá se, znamená to, Ježíši, že žijí celý život v dluhu vůči tobě? No jo, dlužíš Bohu celý svůj život. A srdíčko se ptá poslední otázku. Co můžu dělat? Jak můžu přijmout tvoje odpuštění? A Ježíš na to odpovídá. Vyznej hřích někomu. Někomu to řekni a on ti bude zvěstovat odpuštění. Jakési zpovědi. Tak, abys to slyšel, aby ti to někdo řekl. Nebo si to napiš, tak jako jsi napsal na dveře svého pokoje, jsi vinen, tak si napiš, je ti odpuštěno. Tak, aby ta zeď na tebe přestala řvát vinen, vinen, vinen a začala tě konejšit odpuštěn, odpuštěn, odpuštěn. Byl jsi pokřtěn? Nebyl jsi pokřtěn? Když křest je o tom, že prožiješ a znovu ti připomenu to, že je ti odpuštěno, že jsi čistý. A když dál budeš číst Bibli, tak neustále budeš konfrontován s hříchem a neustále budeš konfrontován
s odpuštěním. Tak poslední otázka, předtím, než vám dám závěrečnou výzvu. Poslední otázka. Co šeptá Pán Bůh tvému srdci? Dveře, které tu máme, symbolizují přechod z jednoho místa, z jednoho stavu, z jednoho prostoru do nějakého jiného. Pomáhají nám symbolicky vyjádřit, že jsme v nějakém místě v životě nebo ve svém přemýšlení a chceme se posunout někam jinam. To znamená, když otevřu dveře a projdu dveřmi. Ta místa, která nám tyto dveře ukazují a definují, je místo, které je uvnitř, to jsme tady teďka my. To, co je za těmi dveřmi, je venku. Tady jsou to dveře, které na mě křičí vinen. A když jim projdu, tak symbolicky vyjadřuju, ano, přijal jsem Boží odpuštění. Kdo jste zvyklí na tento typ bohoslužeb tady vždycky jednou za rok, tak víte, že vás nenechám jen tak sedět celou dobu všechny, ale že můžete něco symbolicky vyjádřit v reakci na to, co jste slyšeli. A tak Verča bude za chvíli hrát další chvály a můžete symbolicky těmito dveřmi projít. Možná si vybavujete, že v předchozích letech jsme vždycky výzvu měli tady dole. A já jsem si řekl, že dneska chci symbolicky vyjádřit
že to není tak úplně jednoduché vstát a jít si pro něco, pro nějaký dáreček nebo něco symbolicky vyjádřit. Proto tady máte ty 3-4 schůdky, po kterých musíte vylézt nahoru. Proč? Protože odpuštění je sice zadarmo, ale chci, abyste si uvědomili, že sebou nese poměrně velký závazek. Já ho můžu zadarmo přijmout, ale není to jenom tak, že prostě se teďka budu cítit v pohodě. Že Pán Ježíš mi říká, tak teďka se budeš cítit v pohodě, protože jsi přijal odpuštění. Od teďka se budeš cítit prostě v pohodě, celý život v pohodě. To není smysl toho odpuštění. Jestliže vám Ježíš dává dar odpuštění, tak zároveň v tom daru, a říkám vám to teďka, abych vás nemanipuloval k něčemu, abyste nezjistili, že v té smlouvě, kterou sepisujete s Bohem, je nějaký dodatek malýma písmenkama. Že ten dodatek tady je a je velkýma písmenkama. Jestliže přijmeš odpuštění, tak po tobě chce Ježíš celý tvůj život. Chce po tobě, abys ho následoval. Chce po tobě, aby si odpouštěl druhým lidem. Na to budeme navazovat příště. Takže pozor, pozor, přátelé. Jestli já se tak jako vrhám na Pána Ježíše, Pane Ježíš, dej mi odpuštění, určitě je tady zadarmo pro vás, pro každého z vás. A mnozí v něm žijete celý svůj život. Uvědomujeme si, že když ho dostáváme, tento dar, tak zároveň po nás potom Ježíš něco chce? Ne na oplátku, ale přirozeně. Myslím si, že to je význam těch textů, tak jak jsem začínal tím Ježíšovou větou. Jestliže neodpustíte, ani vám nebude odpuštěno. Říká to Ježíš vždycky lidem, kterým odpustil. Takže Kuby, tobě jsem odpustil, říká Pán Ježíš. Tvoje odpuštění na mě je, tato síla k tobě přichází. Tahle síla má za cíl tě učinit odpouštějícím člověkem. Jestliže tě tahle síla nepromění, láska, kterou já, Pán Bůh, do vás dávám, jestliže vás nepromění, tak jste ji asi nepřijali. A možná bude i odňata. A tak dneska trošku s bariérou schodu. Prosím, Verču, kdy mohla začít hrát. Kdokoliv, kdo chcete vyjádřit, že jste ve svém životě potřebovali prožít odpuštění a přijmout Boží odpuštění, kdokoliv, ať už jste to udělali už mnohokrát, anebo je to dneska poprvé, máte příležitost jít semka, projít dveřmi. Nedívejte se na to, co si říkají další lidi, oni všichni jsou stejně ve svých myšlenkách někde jinde, takže nemusíte se stydět, že tady někde se producírujete před ostatními. Myslím si, že to se toho bát nemusíte. A kamera bude vyplá, tak jenom abyste jako věděli, že teďka se nebude Ladík natáčet od toho. Pane Bože, skláníme se před tebou, děkujeme ti za tvoje odpuštění, které nám nabízíš, že jsi jako Josef, který nás přemlouvá a chce promlouvat k našemu srdci, abychom uvěřili, že je nám opravdu odpuštěno, že to, co jsme provedli tobě a to, co jsme provedli druhým lidem, že opravdu nám nepočítáš, že nás za to nebudeš trestat ani odsuzovat, že naopak chceš být s námi, dokonce i v důsledcích hříchu, který si stále neseme. Pane Ježíši Kriste, moc tě prosím za to, aby tato dobrá zpráva se stala radostí, která promění náš život. Prosím, Pane, jestli by nás tato zpráva neměla proměnit, tak prosím, abychom ji nepřijali. Prosím, Pane, proměň nás svoji láskou k tomu, abychom milovali, svým odpuštěním k tomu, abychom odpouštěli. Amen.